Určitě nezapomeň zaškrtnout zvoneček, aby ti neuniklo žádné nové video, a pokud se ti tato schovka zalíbí, určitě tady zanech like. Nyní už si užijte samotný obsah videa. Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa. Dneska se tady nacházím společně s panem Vendalím. No nazdar! A můžete slyšet, že v pozadí máme Diamond Orečko. Já mám skin Diamond Orečku, a tudíž to znamená, že je tady další schovka. A hej, už jsem vám řekl, jaký máme blok, takže pojďme na to. Dámy a pánové, hrajeme mapu, kterou jsme dali už s Marveksem jednou, protože je velice obsáhlá a ještě minimálně jedno videjko si zaslouží, takže si myslím, že ho určitě můžeme obětovat. Každopádně váš, tady je Pikola, tak si tam vlez, já mám minutu na schovávání, ty máš 3 minuty na hledání a musím ti říct, že je to fakt hardcore, kámo, jako 3 minuty je málo času, ale budeš se muset bohužel snažit, je to prostě tak. Jako já teďko, jak se to jenom viděl v rychlosti, říkám, ježišmarja, co to je tady za jakou kostku, úplně, v tom jako budu hledat. Mamma mia, co to je, no to je jedno, nemá to, hele, mám minutu právě teď, ty si dej efektničku a já se jdu někam schovat, hej. Dobře. Jdu na to, normálně nevím kam, ale něco najdu, hej. Vždycky něco najdu. Ta mapa je tak velká, že něco najdu. Já jako, jelikož si myslím, že by bylo fér, abych první kolo byl docela jakože míru milovně, tak najdu něco lehčího, nějakou lehčí schovečku, hej. To bys mohl, díky moc. To bys mohl, díky moc. No jo, tak jo, hele dobře, tak já myslím, že jsem schovaný. Můžeš na to jít, máš 3 minuty právě, teď je to tvoje. No dobrá, tedy si se schoval třeba rádu někde nade mnou. Bys mohl, co? Ne, to bys si slyšel, ne? No, jakož já tady mám otevřený okno a tam je nějaký fučák, tak neslyším vůbec nic. No to je prkelý situace, vášho, no, co ti k tomu říci. Nevodí, taky nic. Jinak tady ta mapa je docela zajímavá, jako musím říct, je takové, no je to velké, no. No je to dost velké, no. Každopádně dáme a pora, abych se vám chtěl vyjádřit k těm komentářím, co píšete. A chtěl bych na to ještě znova upozornit a asi udělám nějaký razantní krok vůči tomu. Vy do komentářů prostě píšete, jaký blok mám natočit. Já si vážím tady dostanu toho, že píšete, jaký blok mám natočit. Na druhou stranu ty komentáře jsou, teď jako říkám to nerad, ale otravné. Ptáte se proč? Protože vy stále dokola píšete bloky, které na mém channelu už byly, a když jsem vám zmiňoval v 2 předchozích videích, abyste se podívali na můj YouTube kanál, jestli z toho bloku už není video, a pak až napsali komentář, tak jako by nic, jako bych to vůbec neřekl, jako hej. Dámy a pánové, jako posloucháte vůbec ten můj komentář, nebo jenom koukáte, jak tady sedím, ležím, čupím a čekáš, až mi váš najde. To by mě docela zajímalo. Já myslím, že jenom seděj, hele. Tak jo, tak OK. Jako víš co, jako na jednu stranu, hele, je to strašně milý, že mi píšou vlastně nápady, jasně, posílají mapy, všechno úplně vynikající, ale ono tě to začne štvát, jako když už prostě máš třeba, nevím, 200 komentářů pod videem a z toho 3/4, jako nebo půlka je fakt, udělej tohle, tamto, a ty už bloky dávno máš natočený, chápeš? No jasně, já tě chápu. Tak já musím dát time set day, já jsem dal daylight cycle false. Kámo, já ti řeknu, že já vůbec nevím, kde bych tě měl hledat. Kámo, já jsem fakt úplně mimo, já... Nazdar! No teď se ti říká, že je to jednoduchý. No 2 minuty 15 ti to zabralo, kamaráde, ale. Oh. A věř mi, že druhé kolo tě šetřit nebudu, takže jako... Teď jsi užil svoji chvilku slávy a výhry a... Pojďme na tvoje první kolo. Dáme a pánové, tady první vášovo kolo, můžete slyšet, že už má skin lamy, počkej, co? To je trošku... Well, OK, tak jo, ale ne, má svůj skin Diamond Orečka, no tak teďko, no to je správně, tak jo hele, minutu právě teď, je to tvoje a padej. Už jdu na to, už jdu na to, teďko jdeme bojovat, jo, to jsi si přesně chtěl říct, Vašku, já jsem ti skočil do řeči, promiň. My jsme Bauchyči, já jsem ready už. Jo, uvidíme, no žádný takový. OK, jdeme na to, 3 minuty právě teď. Takže za 30 sekund se přibližně schoval, to znamená, že jsi našel něco, co jakože, hej, to je hustý, to bych mohl použít, ne? No, možná. Já mám pocit, že budeš nade mnou, ty vano. Mám pocit, že budeš nade mnou nikde. Jo. Mám pocit, že jsi plaval po vodě. Hele, já nebudu říkat nic. Já nebudu, fakt nechci se dneska prozrazovat, nebudu říkat nic, budu normálně ticha. Prostě ne. Já jsem spadnu dolů, hej. To je dobře, aspoň v pohodě. To je dobře, hej. Ale ne, zase nedostanu, kdybys byl nade mnou, tak by si kecal, abych tě neslyšel. Prostě ne, já nebudu nic říkat. Nebudeš nic říkat? Ne. Vašku, ty ses kam schoval? No... Jsi si jistý, že tvoje odpověď je A? Do diamantu. Takže ty jsi někde uvnitř, jo? No do diamantu, protože já jsem diamant. OK, tak jo, ale pojďme tady na to. Zajímá, jestli jsi třeba neskočil někam tady dolů, hej? Já jsem prostě diamant. No tak... Vole, to víme, hej. Opravdu? Opravdu to víš, jo? Vašku, nejsem zas tak hloupej člověk, jak se o mě říká. Znám hloupější lidi. Ty si tím jistý? Kde seš? No... V diamantu, já ti to říkám. V diamantu, ty vole. Jsi fakt dobrý, Vašku, tak pojď, tak dost, jako hej, ty budeš v diamantu, takže seš... Ty seš tý pyramidě! Já jsem v diamantu, já ti to říkat nebudu, já jsem prostě v diamantu. Jakože ten shooter vypadá jak diamant, jo? Vašku, ale ty se jako prozrazuješ docela. Proč? To je pravda určitě, hej. Já jsem prostě v diamantu, já ti nelžu. Ne, no já vím, vole, říká si ti, že jsi Retoš, Linhartoš, já tě najdu, počkej. Jaký je vaše druhý jméno, Retoš? Kolik máme minut? Času dost, 2 minuty, házím na povědu. OK. Hodil jsem. Nehodil si ani nic. Hodil jsem, máš smůlu, kámo. Máš smůlu, hodil jsem. Václave, tady je tma, já nic nevidím, musíš znova. Já tady padám do prd... Já nechci být sprostej, vole. Lidi, tohle je asi poprvé, co si to užívám. Hej, tady se nedá skočit nahoru, vole! Jo, dá, počkej. Prostě... Hop, nádhera. Hop, tady je. Pojď sem, jdu si pro tebe. Tady není. Jdu si pro tebe, halo. Kámo, kolik ještě? Času dost ještě. Kolik? Já jsem zvědavý, času dost! Já ti řeknu, až časový limit vyprší, Vášo, v klidu. Já jsem zvědavý, ty znáš moje přísluví. Ty jsi zvědavý až moc často na to, vole, prostě no tak. Tak. Nazdár. Ne! Diamantu jsem. Kámo? No? Chceš vědět fun fact? No? 2,59 v té chvíli, to jsem tě řekl. To si děláš srandu. 2,59. Ne. Škoda. Velká škoda. 2,59. Tohleto je vážně špatný. Pojďme na moje druhé kolo, vážení přátelé, tady vidíte, že pana Linhartoše, Retoše, může to najít rychle. Za 3 minut jako vždy. Máme tady druhé moje kolo, v prvním kole jsem Vášu ne úplně nešetřil, takhle jsem to spíš chtěl říct. Takže pojďme na to, hele, padej do toho, do Pikoly. A já na to, mám minutu právě. Už jsem si tady sednul. A něco opravdu těžkého jdeme nalézt. Ještě ne, ještě střední cestu. Já ti mám střední cestu, ne, já jsem tě šetřil, teďka tě šetřit prostě nebudu. Ale... Sorry, je mi líto. Podepsal jsi z Ortel prostě smrti teďkom v této situaci, kdyby si mě nenašel, tak úplně... Kámo, to bylo jednoduché, tak já příště najdu ještě lehčí. Ale ty jsi mě našel, to znamená, že využiju něco dost blbého. Ty využiješ právě ty kostky, že jo, když se schováš v kostce. Jaký kostky? Jo, tyhle kostky, no, to bych mohl chtěl. Ale ne, to neudělám, hej, to neudělám. Ta kostka je taková trošku weird, no. Může jako sorry, něco... to je prostě, to je labirint, prostě já nevím. Labirint, labirint a labirint, to jsou labirinty v labirintu, chápeš to? No total. Total digital. Tak jo, hele, já mám ještě tady nějakých 8-10 sekund, co jsem teďka tak koukal by voko. A já toho využiju a myslím si, že jsem schovaný, hele, tak jo. Můžeš na to jít, máš 3 minuty právě teď, let's go. OK. Tak kde bych tě mohl hledat? No kdekoliv, na této mapě. Jak se tam má dostanu, to teda nevím. Normálně. No to teda fakt nevím, kámo, počkej. Ten hořejšek myslíš, nebo co? No. Tam se ani nedá dostat, já jsem to zkoušel. Ale určitě dá. Všechno jde, když se chce. Fakt jo, já nevím, já jsem tam jako zkoušel jenom jednou v prvním videu jít a úplně to nešlo. Hele, pohoda. Dá se to, jo? No. Tak jo. Protože mi přijde, že ty mě teďko mateš. No, dobrý den! Pá, jako mě si mi chtěl odšťouchnout moc, že ne, kámo, to nejde. Proč by to tam tak nastavili někdo? Já nevím, tak kámo. Kolikrát už jsem hrál mapu, kde nedávalo absolutně smysl nějaký části, hej? Jako jo, no, to je pravda, no. Ale tak 42, úplně, hej. Úplně jsem to viděl, že prostě já jsem tě prostě strašně šetřil teďko, no ale strašně, já jsem takový dobročenej, dámy a pánové. Kdy bude stát normálně výhru, ale tak co, hej, jako někdy podat zase musíte, jak se říká. Pojďme na vášeho druhé kolo. Dáme a pánové, tady druhé kolo, no nazdar. Tak jo, hele, padej, minuta právě teď. A já jdu už furt, nech tě bej. Já jsem ready. No tak já jdu na to, 3 minuty právě teď. Ale tak... Ale kámo, co kdybychom si udělali film, kdybychom štvali lidi jako za lidi. Jo takhle, no to by bylo zajímavé. No, objednávejte již dnes. No asi. Já nechci být prostej, ale jmenovalo by se to www.naštvičlověka.cz. To je dobrý vášo, to můžeme založit takovou. By stačilo jenom to, že bychom jim klidně zavolali a vynadali. No asi. Dobrý den, já jsem inženýr Chálík Cimrchovej Dort. Představ si, že takhle naštviš třeba cukrátku. Well, já si myslím, že budeš ve vodě, nebo tady budeš v tom retardovaným velkým bludišti. RNG se tady schoval a podle mě tady nikde budeš, takže... Přesně proto tady myslíš, jo? No jasně. Já tomu relativně věřím, protože tohle je totálně velký bludiště a to by stačilo se někam schovat jenom a čekat. Já jsem si jako prostě říkal, když už teda jako to druhý kolo a předtím tam to jako nevyšlo. No, tak to trošičku zpestřím, no. Že jako půjdeš do druhého patra a půjdeš úplně nahoru a vyskočíš si tam někam. Prostě jsem to zpestřil, no. Jak ji zpestřím, prosím tě. Proč? Nazdar. Jau! Sakra! Ty zpestřenej váša, ty vole, za 1,40. Aaaaaaah! Tebe spíš bude praženej váša, už jsem tě dvakrát zabil, tě hodím na grill, hej. Jo, bych si dal. Smaženýho vášu oběma na mě teď nyní. Já se moc nemůžu dostat, co to je? Já nevím, já jsem si jednou světlo na konci tunelu. Vzpomněl jsem si na díl Simpsonových, ve kterých Homer tam žral sám sebe, ale jinak v pohodě. Ježišmarja, co za to vysvětluješ? No každopádně, dámy a pánové, dneska jsme našli každýho dvakrát, takže co se týče kol, tak je to remíza, co se týče časového limitu. Tak dneska jsem hrdina já, protože prostě 2,59 co víc si přát, ale popravdě, co se týče kompletního časového limitu, tak Váša měl dohromady méně času než já, takže... Well, ponecháme mu časovou výhru, kompletizovanou výhru dáme jako remízu a uvidíme se u příští videa, takže se mějte krásně, pokud vám video líbilo, tak určitě like, případně jaký zajímavý komentář k tomu, jaký bloky psát a tak dále, vy stejně budete psát, že tomu se vyjadřovat nebudou, ale prosím vás, když už napíšete nějaký blog, tak se fakt podívejte na ten YouTube kanál, jestli už jsem ho točil. A hlavně nepište sklo, jo, už jsem to vysvětloval v minulém videu, takže asi tak. Natočíme command bloky, že ano? Command bloky jsem vydal převčírem. Ale oni to chtějí. Ale já už jsem je vydal! Ale oni chtějí další. Ale já už jsem je vydal! Uklidní se! Tak. Případně odběr na mém kanále, případně má váš máte odkaz v popisku, teda ještě se rozhodnu, jestli ho tam dám za tyhle blbý keci, ale asi jo. Command bloky. No, tak nedám. Uvidíme se příště, mějte se krásně a zatím ahoj! Nazdar! Tak toho tam rozhodně nedám.